Dobrý den, jmenuji se Olga Kupková a učím na základní škole Ivana Sykaniny v Ostravě Porubě. Ráda bych vám dneska ukázala, jak využívám software Corinth ve své výuce. 3D modely využívám ve většině svých hodin, a to jak seznámení s novým učivem, tak pro cvičení již probrané látky. Dá se říct, že bez 3D modelu si nedokáží hodiny předopisu moc představit. Opravdu se dají využít ve všech ročnících, ať to jsou rostliny k popsání například jednotlivých částí rostlin nebo také dějů, které probíhají v rostlinách, jako například fotosyntézy, nebo k v sedmém ročníku u živočichů, třeba například jsme tady měli paryby, kde se dá krásně ukázat anatomie, ať je to kostra, například žraloka nebo také umístění vnitřních orgánů. Úplně ideální je využití softwaru v 8. ročníku, kde probíráme člověka, lidské tělo. Dá se opravdu krásně ukázat lidské orgány tak, aby se děti dokázaly lépe představit, kde jsou umístěny a vlastně jak fungují jednotlivé části buď si daný 3D model vložím přímo do své přípravy, do své prezentace, jak například tady vidíte, když jsme se učili srdce, ten 3D model si můžu různě natočit a poté, když na to kliknu, se mi otevře v online verzi. Také jsem tady žákům dala QR kód, kdy vlastně můžeme poté využívat i na tabletech, kdy se naskenují QR kód a každý nebo ve dvojicích mohou pracovat a podívat se na to srdce. Další variantou je, že si ten 3D model otevřu přímo v online verzi před tou danou hodinou podle toho, co probíráme. Velice se mi teď líbí sekce, v které jsou zážitky, jak například tady vidíte, jak poznáváme naše tělo, jak funguje běh. Další výhodou té online verze je to, že si vlastně na konci hodiny žáci motivačně můžou vybrat model, na který se chtějí podívat. A takže na nějaké poslední 3-4 minutky vždycky si vyberou dle přání a my se na nich společně podíváme. 3D modely využíváme na interaktivní tabuly, kde vlastně to slouží pro výklad nové látky, ale také pro cvičení již probraného učiva. Pro žáky to je fajn zpestření, chodí rádi k tabuli a vlastně pracují s těmi danými modely, kdy si můžou sami vyhledávat a určovat jednotlivé části. Například tady vidíte kostry. A k procvičení a upevnění učiva už probraného využíváme školní počítače nebo tablety. Pro žáky to je velice pěkné zpestření výuky. Vždycky jim vlastně nahrají odkaz nebo vlastně jim dám přístupový kód, kterými se vlastně sami přihlásí a daný model si můžou dle své rychlosti, dle toho, co ví, prohlédnout a vlastně a se tam i doplňují jednotlivé části. Tady vidíte, že jsme měli hodinu, kde jsme probírali žahavce, takže tady si krásně mohli podívat na nezmara. Také je tam úplně krásný 3D model, kde jde vidět, jak se ten nezmara vlastně pohybuje. Žáky velice práce na 3D modely na počítačích baví, ten jako na těch tabletech. Je to pro ně určité zpestření ty dané hodiny a můžou se opravdu sami svým vlastním tempem podívat a upevnit si znalosti, které se již naučili domácímu procvičování a uplňování učiva zopakování využívám a, QR kody, a, které žákům, a, které žákům nahrají do Teamsu a vlastně oni si potom mohou a, procvičit doma, zopakovat, a naučit se nebo si třeba vyhledat nějaké další informace díky těm 3D modelům. A také využívám dobrovolným domácí úkolům, kdy děláme třeba nějaký projekt a já jim nazdílím tři QR kody a žáci mají za úkol si k tomu zjistit další informace, podívat se na té 3D modely a tak dále. Takže se opravdu ty QR kody dají krásně využít, jak v hodinách, tak právě pro tu domácí přípravu z mé vlastní zkušenosti, jsou 3D modely, ale také jednotlivé zoomy, velice zajímavé i pro rodiče, a kdy jsem jim na třídní zkuskách dala k dispozici jednotlivé QR kody a oni si mohli sami na svých mobilních telefonech podívat, jak tento software funguje. A také jsme jim prezentovali na dní otevřených dveří práci našich žáků právě s tímto, tímto softwarem. A opravdu, když slyším od dospěláků, že oni takové možnosti, jako mají jejich děti, dříve neměli. Takže si myslím, že Corinth je velice užitečným pomocníkem v mých hodinách a žáci s těmito 3D modely velice rádi pracují. To bylo ve zkratce to, jak já využívám Korint ve své výuce. Děkuji vám za pozornost a mějte se moc pěkně. Naschledanou.